Ahoj všichni, dnes se podíváme na top 10 vynálezů, které změnily svět. Připravte se, bude to jízda časem. Kolo vyvolalo průlom v dopravě a výrobě. Bez kol si nelze představit mnoho aspektů našeho každodenního života, včetně automobilů, vlaků a jízdních kol. Kolo nejen zlepšilo naši schopnost cestovat a rozvíjet obchod, ale také inspirovalo vznik nových technologií. Gutenbergův vynález knihtisku ve 14. století přinesl revoluci v šíření informací, což umožnilo masovou produkci knih a tím výrazně snížilo jejich cenu. To vedlo k větší gramotnosti a rozvoji vzdělání, což mělo hluboký dopad na evropskou společnost a později na celý svět. Kompas, který se v Evropě začal běžně používat ve 12. století, byl klíčový pro rozvoj námořní navigace. Umožnil lodím cestovat daleko za obzor bez ztráty orientace, což vedlo k objevům nových kontinentů a kultivaci globálního obchodu. Penicilin, objevený v roce 1928 Alexandrem Flemingem, znamenal revoluci v léčbě bakteriálních infekcí. Jako první účinné antibiotikum zachránil penicilin nečetné životy a položil základ moderní antibiotické terapie. Elektrický proud změnil způsob, jakým žijeme a pracujeme, tím, že přinesl světlo a energii do našich domovů a průmyslu. Vynálezy, jako je žárovka Thomase Edisona a střídavý proud Nikola Tesly, představovaly klíčové kroky k dnešní elektrifikované společnosti. Internet, který začal jako projekt amerického ministerstva obrany a rozšířil se v 90. letech, radikálně změnil způsob, jakým komunikujeme, pracujeme a bavíme se. Stal se nezbytnou součástí našeho každodenního života a základem pro globální síť sdílení informací. Očkování, prvně vyvinuté Edwardem Jennerem v roce 1796 proti neštovicím, je jedním z největších příspěvků k veřejnému zdraví, které zachránilo miliony životů tím, že poskytlo ochranu před smrtelnými nemocemi. Teflon, objevený Royem Plunketem v roce 1938, našel své uplatnění v mnoha odvětvích, od kuchyňského náčiní po kosmické lodě. Jeho schopnost odolávat teplu a chemikáliím vedla k revoluci v materiálech a výrobě. Letecký motor, vyvinutý na konci 19. a začátku 20. století, umožnil lidstvu poprvé v historii létat. Tento vynález změnil způsob, jakým cestujeme, zkrátil čas potřebný k překonání velkých vzdáleností a spojil různé kultury. Bratři Wrightové jsou často oslavováni za svůj první motorový let v roce 1903, což byl klíčový moment v historii letectví a otevřelo dveře k moderní letecké dopravě. Plast, vyvinutý ve 20. století, se stal všudy přítomným materiálem díky své všestrannosti a nízkým nákladům na výrobu. Jeho použití se rozšířilo od balení po vysokotechnologické produkty, i když dnes čelíme výzvám spojeným s recyklací a dopady na životní prostředí. Tímto jsme prošli seznamem 10 vynálezů, které nejvíce ovlivnily lidskou historii a formovaly svět, ve kterém dnes žijeme. Tyto inovace nejenže změnily běh dějin, ale také položily základy pro další vývoj a objevy, které pokračují i v dnešní době. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát odběr a zanechat like. Jaký z těchto vynálezů tě nejvíce fascinuje?